prostorem a v příznivých podmínkách se pokoušeli uchytit. Samotné slovo panspermie vychází z řeckého pan, všech, a sperma, semen. První úvahy na toto téma lze vysledovat kolem roku 450 před naším letopočtem u řeckého filozofa Anaxagorase. V pozměněné podobě se hypotéza opět objevila v 18. století a na začátku 20. století. Je vůbec možné, aby ke zrodu života na Zemi došlo pouhým zavlečením, v podstatě infikováním? Vzhledem k tomu, že panspermie nenabízí žádnou teorii vzniku života, předpokládá přítomnost chemické evoluce na nějakém jiném místě ve vesmíru. Mohly být zárodky života poslány na Zemi mimozemskou inteligencí z nějaké jiné galaxie, aby na ní vytvořila jakousi biologickou laboratoř? Existuje zde ovšem množství spekulací, moderní varianta představ dávných snílků v novém provedení. V 16. století Giordano Bruno veřejně prohlašoval, že planety sluneční soustavy i planety patřící jiným hvězdám jsou obývány živými bytostmi. V roku 1984 mimo jiné napsal. Je nekonečně mnoho sluncí a planetárních systémů kolem ní. Úvahy o nekonečnosti vesmíru a existenci jiných světů spolu s obhajovou Koperníkova heliocentrického modelu uspořádání sluneční soustavy ho ovšem stály život. Díky inkvizici skončil zakasířské myšlenky 17. února 1600 na hranici. O několik století však předběhl svoji dobu, i když se jednalo o pouhé spekulace. V 18. a 19. století ovšem o životě na jiných planetách už nepochybovali ani mnozí vědci. Astronom William Herschel, který v roce 1781 objevil planetu Uran a také dva měsíce Saturnu a Uranu, dokonce považoval za obyvatelné i Slunce. Takové představy se zalíbily zejména spisovatelům, kteří cestování svých hrdinů na Měsíc, Venuši a na Mars považovali za žádoucí oživení dějin z románu Anoda. Přeneseme se teď na malou chvíli do současnosti. Jak opravdu vypadají světy obydlené těmi nejrozmanitějšími bytostmi, které si dávní vědci a fantasté dokázali představit? Současný průzkum umožňuje poznat pravou podobu těchto blízkých a přece tak odlišných planet. Venuše s podobnou velikostí a hustotou jako Země už dávno není tou nádhernou planetou, za jakou bývala považována. Na jejím povrchu panuje žhavé peklo jedovatých plynů a obrovského tlaku atmosféry. A je tak hustá, že je stále zataženo a šero jako před bouřkou. Skleníkový efekt ohřívá povrch na teplotu 500 stupňů Celsia ve dne i v noci. Sonda Venera 13 získala první snímky povrchu. Teprve radarové mapování sondou Magellan ukázalo rozmanitost povrchu i zajímavé útvary. Nepřátelský temný svět vulkánů, kde si nedokážeme představit existenci jakékoliv formy života. Mars. Rudá planeta rozhodně stále přitahuje pozornost. Zdá se, že leží v zóně života a že jeho počáteční vývoj mohl být podobný jako na Zemi. Atmosféra byla zřejmě hustší, podmínky teplejší a na povrchu množství tekuté vody. Probíhala zde bouřlivá sopečná činnost. Pak se ale osudy obou světů začaly rozcházet. Zatímco Země se stala nositelkou života, Mars vysychal, chladl a stával se tou mrazivou pouští jako měs. Voda se vypařila nebo zmrzla pod povrchem a v polárních oblastech. A život? Zanikl docela nebo na chráněných místech ještě nikde přežívají poslední mikroorganismy. Nebo to snad nikdy neexistoval. Zatím nevíme. Pátrání však pokračuje a Mars odplývá s vědavým přístrojům sond v vápenství. Robotické sondy na povrchu Marsu posílají záplavu informací.
odhalili důkaz o tekuté vodě v minulosti, o bývalých mořích a vodních tocích. Sondy na oběžné dráze mapují povrch a pod povrchem planety objevili v oblasti rovníku zmrzlé moře. Při pátrání po životě vědci často uplatňují srovnání s pozemským životem. Vyslovili předpoklad, že na Marsu mohou žít mikroorganismy, jejich štělní tekutinu tvoří směs vody a peroxidu vodíku. Tady jim patrně pomáhala přežít v suchém a chladném počasí. Od mrazu peroxidu vodíku je asi minus 56 stupňů Celsia. Taková směs navíc půdu nezničí při zmrznutí a dokonce ní pomáhá nastávat vodní páru z atmosféry planety, což je mimořádně důležité v místech, kde je málo nebo žádná kapalná voda. Dříve se existence organismů založených na peroxidu vodíku vůbec nepředpokládala. Peroxid vodíku je silné okysličovadlo. Když se uvolní z umírající buňky, sníží množství organického materiálu v jejím okolí. To by mohlo objasnit, proč přístroje sondy Viking neobjevily žádné organické sloučeniny v místě přistání. Jupiter nemá pevný povrch. Jeho jádro, pravděpodobně kamenné, je větší než Země a je obklopeno silnými vrstvami plynu, vnitru tuhými a tekutými. Jupiter se skládá zejména z vodíku a helia, což odpovídá spíše hvězdám než planetám. Kdyby byl hmotnější, teplota v jádru by vzrostla a stal by se hvězdou. Velké plynné planety můžeme určitě jako vhodné místo pro život vyloučit, ale co je jich měsíce? S měsíci vypadá Jupiter jako miniaturní planetární soustava. Mají různou velikost, od velkých, jako náš měsíc, až po malé kusy skály. Zajímat nás budou čtyři největší. Měsíc Io je nesmírně aktivní. Gravitačním působením Jupiteru se jeho kůra deformuje a před ním vzniká teplo. Vybuchující sopky pokrývají okolí pestrou směsicí barevných nánosů. Tady život asi nenajdeme, ale měsíc Europa je vážným kandidátem na jeho přítomnost. Možná se zde skrývá v hlubokém oceánu pod tlustou vrstvou ledu. Měření sondy Galileo naznačují výskyt oceánů pod ledovou kůrou i na dalších dvou velkých měsících, Ganymedu a Kalistu. Na snímcích nám zatím ukazují jen své kamenné a ledové povrchy pokryté krátery. Saturn podrobně zkoumala sonda Cassini. Planetu s fascinujícím prstencem a více než 60 známými měsíci, z nichž Cassini 6 sama objevila, máme možnost ho vidět jako nikdy předtím. Po úspěšném přistání výsadkového modulu Huygens na Saturnově měsíci Titan jsme zase blíže poznání tohoto záhadného tělesa. Titan je bezesporu výjimečným měsícem. Je to druhý největší měsíc sluneční soustavy, největší měsíc své planety a má atmosféru. Je neobvykle hustá a co víc, má velmi podivné složení. Jsou v ní totiž obsaženy organické látky od jednoduchých uhlovodíků přes aromatické sloučeniny až k aminokyselinám a bázím nukleových kyselin. Tato směsice základních stavebních kamenů života dělá z Titanu ideální laboratoř, ve které bychom mohli nalézt odpovědi na mnohé z otázek vzniku života na Zemi. Snímky sousedních, ale přesto tak vzdálených planet jsou nádherné. Navždy však odkazují představy dávných snílků o vesmírných bytostech, obývajících všechny tehdy známé světy do výše fantazie. Proč se ale omezovat jen na planety naší sluneční soustavy? Objevy 21. století potvrzují, že je nekonečně mnoho sluncí a planetárních systémů kolem.
Různými metodami jsme objevili několik tisíc hvězd z planet. Jenom sonda Kepler za 4 roky své činnosti objevila přes 4000 kandidátů, tedy hvězd, kolem kterých by mohly obíhat planety. Jsou příliš daleko, takže zatím jenom tušíme, jak by tyto cizí světy mohly vypadat. Některé jsou příliš velké, jiné zase příliš malé, horké nebo naopak chladné, ale několik desítek z nich by mohlo být vhodným místem pro život takový, jak je známe ze Země. To ale ukáže až budoucnost. V každém případě nás ale objevy posledních let utvrzují v přesvědčení, že jenom v naší galaxii existují miliony planet podobných Zemi, a že alespoň na některých z nich se rozvinul život, i když přímé důkazy pro to zatím nemáme. Obrovské vzdálenosti, které nám brání v průzkumu vesmíru a v případném kontaktu s jiným životem, řešili i spisovatelé fantastických románů. Některé jejich úvahy o tom, jak překonat zemskou přitažlivost a putovat kosmickým prostorem, se nám dnes jeví jako směmné, jiné tedy mnohem později využity při skutečných letech do vesmíru.